láska nebohá těšit nemůže. Tvé tělo bílé všady zmučili, tvé oči černé plakat učili. Vážili tvé srdce, nezvážili přec, jen v kámen tesali žil pěkný mládenec. Jedeš. Proč ji tam nenecháš? Protože ji tu nechci. Proč ne? Protože tady chci tebe. Líbí se ti to? Po válce ti zařídím salon. V Praze. A proč nerovnou v Paříži? Pravda. Proč ne v Paříži? Nevím, jestli je zamčeno. Víš, jak je to v té básničce? Když je to naposled, netěší svět. Netěší svět. Naposled? Za pár dní rukuju. Dneska přišel rozkaz. Když měl rukovat můj muž, našli jsme člověka, který by snad mohl pomoci, ale neměli jsme dost peněz. A já je mám? Říká se, že tvá sestra. Klára? Ta by mě nejradši viděla... Neříkej to. Už na to nemysli. Aspoň chvíli nemysli na nic, než na nás dva. Chlape, jestli to je nějaký podfuk, tak si mě nežádejte. A to tam můžeme vpadnout jen tak, co když tam někoho má? Bez obav, pánové, prosím, přijdete a uvidíte. Její otec byl varhaník, zázračný umělec. Lidi ho chodili poslouchat zdaleka. Říkalo se, že jeho žena, teda slečnina matka, kvůli němu utekla z domova. Byla z bohaté pražské rodiny. Příbuzní se k ní potom přestali znát. A slečna je zázračná po tatínkovi, co? Já jdu zpátky. Teď? No, ještě začne sněžit. A tuhle, pánovi, vypadala karta jako nikdy. Vždyť vám říkám, pánové, 10 minut, víc to není. To známe 10 minut. Nakonec se z toho vyklube hodina. A že musíme jít okolo hřbitova. Ručím vám, že to bude zážitek na celý život. Ale do toho psího počasí. Kočka asi... Kočka je tady. Jakoby tam někdo chodil. Víc si zamykal. Mohl vlézt oknem. Jdi se podívat. Jdi se podívat. Thank you.
Kláro? Kláro, jsi to ty? Ozvi se! Nikdo tam není? Někdo přece musel rozsvítit. A třeba jsi pozvala návštěvu a mě si zapomněla poslat domů. Brr, to je najednou zima. Kdo je to? Ozvěte se, nebo střelím! Počítám do tři. Jedna. Dvě. Tři. Ozvěte se, co chcete. Pro Boha. Krev? Třeba to bylo nějaké zvíře. Vidíš, už je tam ticho. Zažeň tu kočku! Slečno Kláro, vedu vám hosty. To je pan ředitel Souček. Nejmenovat, nejmenovat. Přece to nechcete slečně takhle usnadňovat. Nezná vás tak jako tak, pánové si vás přišli poslechnout. Prosím. Moc mi nevěřili, když jsem jim o vás vyprávěl. Myslí si, že je to nějaká taškařice, smluvená hra, nebo co? Bohužel, moderní doba je dobou skepse. A musím přiznat, že ani já jsem nezůstal ušetřen. Pan ředitel čeká, že ho přesvědčíte. Zaplatili vám? No, pánové, vidíte? V těchto zdech nezůstane nic tajemstvím. Ručím vám, že jste tu korunu nevydali z Bůh darma. Prosím, vyrazíte. Slečna si nedá? No. Dva, tři loky a bude v tranzu, než by řekla Švéd. Tak slečna Klára a alkohol. Má do starostí se svým bratrem, ten si taky rád přijene. Taky. Jak je pak taky? No promiňte, nechci vás přirovnávat. Karel je flamendr. A... Tak. Líp se soustředí. To je její. Soustřeďuje se. Veliký bílý dům s červenou střechou, dřevěná vysutá pavlač. To je náš pivovar. Bydlím totiž slečno v pivováře, moment, víte? Pane kolego, moment. No to by nemělo cenu, abyste jí takhle pomáhal. Vždyť vy to říkáte za ní. Na chodbě tma, je to tu zedlouhá chodba. Na konci bílá almárka.
Dveře s vycpávkami v zimě tam asi táhne. Je, a já, je ne. Na nich navštívenka. Kuchyň, statná mladá žena, zpívá si. Služka. No, já vím, jasně. Děti v téhle místnosti nejsou, ty jsou vedle. Vidím je za sklenými dveřmi. Jsou tři už větší, 8, 10, 15 let. Samí hoši mají krátké vlasy. Ne, to nejmenší je holčička, má náušnice s modrými kamínky, sedí u stolu a něco si kreslí. Nikdo jiný tam není. Výborně, výborně, pánové. Ne, přesně takhle to u nás vypadá. Žena odjela k rodičům, vrátí se až zítra, rozumíte? No vidíte, ne, tohle, říkal jsem to, ale klid, pánové, ještě jsme neskončili. Tak teď já? No prosím, jak chcete. Neříkám, že by to nebylo zajímavé, ale že by mě to přesvědčilo. Teď budete mít příležitost. Široké schody, v mezipatře socha Bohorodičky, mramorová kašna. Předsíň, na věšáku důstojnický kabát. Slečna si spletla dveře. Pan poručík bydlí naproti. Salon je prázdný. Dveře do ložnice jsou pootevřeny. Jsou za nimi slyšet hlasy. Už musím jít, lásko moje. Nechci, aby mě tu služka viděla. Nemusíš se bát. Ta nic neřekne. Tak už jde z toho teatru. Jenom pryč, pane řediteli. Člověče, vy jste mě se vylákal, abyste mě znemožnil. To je úklad a pomluva. Já vás budu žalovat všechny, jak jste tady a jít první řadě. Takovou nějakou čarodějnici. V posteli leží žena. Má světlé vlasy a nahá ramena. Vedle ní mladý muž. Černý knírek, černé vlasy. Sahá pro kalhoty na zemi u postele. Jsou od uniformy modré s červeným pruhem. Ale pane řediteli, nikdo přece nevěří, že by vaše nechte paní... Nechte toho, člověče, nechte toho. A nemylte se, pane Krejza. Já vím moc dobře, kdo tohle všechno zinscenoval. To je úklad, to je komplot. A já to předám úřadům! Ale pane, bychom si přece nikdy nedovolili. Nemusím vás upozorňovat, že všechno, co jsme si řekli, zůstane jenom mezi námi. No to by tak ještě scházelo, abyste s tím chodil na trh. To je slečnin bratr jurista, jak jsem se zmiňoval. Prosím, pane řediteli. Já ruším, pánové. A teď mu jdeme. Ale pane řediteli, chtěli jsme se přece jenom pobavit. Já vím, na můj účet. Ale co to slyším? Pořád taká to není smrtelně vážná věc a najednou je to jenom špás. Zase jak se vám zrovna hodí do krámu, ne? Pojďme, pánové, tady už nás nečeká nic dobrého. Dobrého? To má být vtip? Všichni jste byli smluveni. Na můj účet. Jo, moment. Prosil bych ty peníze. Dej mě něco jíst. Chci cítit ženskou. Na krví. Kláro, potřebuju ty peníze. Ne. Potřebuju ty peníze. Už včera jsem ti řekl. Ale já je potřebuju víc než včera. Já vím, proč ne. Těšíš se, že ve válce pojdu a že dáš svou půlku dohromady s mojí. Ze staré pany pak bude možná ještě žádoucí nevěsta. Pro nějakého starého zíralce, který už svoje proflámoval a teď si nekouká vpravo ani vlevo, jen když bude mít na chlast. Škoda, že zemřel ten syfilitik Paukner. Ten by tě třeba bral všema deseti.
tady. Tady umírala naše matka. Já jsem jí tenkrát slíbila, že ty svoje peníze dostaneš, až budeš spolehlivým, poctivým člověkem. Tomu máš ještě moc daleko. Páro, nezahrávej si. Já tě varuju. Člověk má právo, aby si vzal, co mu patří. Člověk? Považ se na ty knížky sáhnout! Považ se. Dostanu je zpátky, i kdyby to mělo být od četníku. Aha. Tak četníky na mě pošleš. A nechceš rovnou popravčí četu? Čarodějnice! No běž. Běž si, kam patříš. Čarodějnice. Ležel celou tu dobu bez kapky morfia. Jakože vás nikdo nehledal. Říkal jsem vám, že to místo ostřeloval kulomet. A kulomet, věřte mi, to je opravdové peklo. Když proti vám jde voják s puškou, víte, že musí zamířit, nabít, znovu zamířit a znovu nabít a to všechno chvíli trvá. Ale kulomet, to můžete než litovat, že jste se narodil. Konečně to poznáte sám. Ne. Já nejsem zdrav, bohužel. Ale morfia bych se nezbavil v žádném případě. Kamarád ho potřeboval víc než já. Nesmysl. Kde byli kamarádi, když jste ho potřeboval sám? Z vás tam budou mít opravdu radost. Pokud nejste tak nemocný, že zůstanete doma. Tak nemocný nebo tak bohatý. No, tak jsem zbabělec, no. Možná jsem. A nestydím se za to. Kdo ti ubližuje, Monami? Kdo je tak ošklivý, aby ubližoval mému chlapečkovi? Jsem prostě citlivý. Nesnáším bolest, špínu a smrad. A to mám být jenom proto horší člověk než vy? Prozit? A to taky musí být odvaha. Vzít pušku a bum. Thank you.
S jakou šelmou bys řekla, že jsem se dneska sepral, co? Škrábance jsou jako od kočky. Ale to kousnutí spíš od psa. Omyl, děvče, omyl. Chyba lávky. Byl to vlkodlak. Jenže ne v kůži beránka, což je běžné, ale v sukních mé drahé sestry. Mé jediné matky, která mě vychovává od mých 10 let, která mě řezala bičem, dokud jsem neměl dost síly, abych ji ho nevyrazil z ruky. Taky mám svoje rány. A taky bez morfia. Jenže já tím neohromuju svět. A nežebrám o souci. Prokletá válka. Takhle se lidé vracejí. Pak ho vlastní žena zabije. Nemohla za to a teď se bude chudák do smrti trápit. Třeba je tak líp. Co by to bylo za život? No řekněte. Máte? Tady, prosím. To je Brušův bratr, ten kožešník z náměstí. Dovolíte, sám jsem měl co dělat. Tak tedy, drahý bratře, potom všem konečně domů. Uvidíš, jak mě tam zřídili. Přicházím se samých pekel. To můžete vynechat. Račte. Mysleli, že umřu. A bylo by to tak lepší. Jaké to bude shledání s mou ženou, jestli Marie ještě vůbec čeká. Nepsal jsem jí, neměl jsem odvahu. Přijď k vlaku sám. Ještě nemám protézy. Bude to strašné být tak ve všem odkázán. Dál už jsou to všechno samé osobní věci. Čekal jsem s bričkou na nádraží, ale netušil jsem, že bude v tak strašlivém stavu. Jak jsem mohl dostat dovnitř bez vašeho vědomí? Donesli jsme ho s drožkářem ke dveřím. Odemkl jsem mu jeho vlastním klíčem, ale... Dál už nevím. Snažte se pochopit, že jsem netoužil být svědkem takového shledání. Spatřuji v tom svou vinu, protože bych mohl za bratra promluvit, on sám v těch obvazech nemohl. A Marie by se nepolekala zloděje. Bohužel. Ale nic si nezazlívám. Prosím, ne to v žádném případě. Chápu, že se musela strašně vylekat. Soudce Faulkner, pravda. Ten se nějak nemůže dočkat. To už v pekle stloukají slavobránu. Takový exempláři naše počestné městečko ještě nedodalo. Jak můžeš? Takhle o mrtvém. Popros ho, až s ním budeš večer besedovat, aby mě držel místo. Jistě si porozumí líp se mnou, než s tebou. Nemáš právo. Mýlíš se, sestřičko. Odsouzený k smrti má právo na všechno. Kromě života ovšem.
Nevidíš mě mezi nimi? Nebo už rovnou na Krchově? Proč mě tak mučíš? Víš dobře, že ti ty peníze nesmím dát. Protože jsi blázen. Co pak mohla matka vidět o válce před 10 lety? Stejně by ti nepomohli. To už si měla nechat na mě. Budu se za tebe modlit. Tím si nejsem tak jistý. Podlož si kolena mými vkladními knížkami, aby si se neotlačila. Říkám vám, že jsem ji viděla vyprovázet Karla na nádraží. Karel za pár dní rukuje. Klaru to určitě velmi rozrušilo. No budiš, ale že tu není ještě pan Mánek. Tak vy jste ho taky viděla, paní hejtmanová, jak se loučil s místními slečnami? To je skandál, pane soudní rado. Učiněný skandál. Mládež tedy, prosím, dnes. No, konečně. Už jsem chtěl pro vás poslat. Měl jsem starosti s dcerou. Tady jsem si dovolil, jako obyčejně. Ještě štěstí, že ten Karel Sněhurových už odjel. Jinak by se ty káči bláznivé o něj snad ještě poprali. Děkuju. Prosím, přátelé, soustřeďme se. Hned, jak už jsem říkal, mládež dnes ztratila veškerý stud. A není tím vina jenom válka, jak by někteří soudci našich časů rádi tvrdili. Měl ty naše ctěné slečny rozdělené po hodinách. Jako arcivé voda k audienci. Ubohá Klára, aby měla andělskou trpělivost. Ubohá snad, ale já bych jí za sestru nechtěl. A za macechu teprve ne. To byste našel slitování spíš u Katova pacholka, než u ní, co? Tvrdohlavosti ji naučil on. Byla ještě moc schovývavá. Obětovala se a výsledek? Prosím, přátelé, soustřeďme se. Kdo chce, kam, pomozme mu tam. To je moje vyznání po 20 letech učitelování. Ten ničema udělá nakonec stejně svou. Klára mu v tom nezabrání. Jako by mu v tom nezabránila jeho matka. Kdyby jí byl ovšem neutrápil k smrti. Ticho!
Bude to nejmín 10 000. Jen bratr půjčil soudci Pauknerovi 4,5. Má na všechno kvitance, ale... se vás jménem všech přítomných, drahá sestro. Jste dosti silná a soustředěná, abychom mohli začít naše sezení. Přátelé, chtěl bych vám ještě před začátkem našeho večera sdělit potěšující skutečnost, že některé odborné kruhy se v poslední době dívají na naše hnutí s daleko menší skepsí, než jak tomu bylo ještě před několika lety. Doufám, že naše dnešní seance, od které všichni očekáváme tak mnoho, tuto naši víru ještě upevní a posílí. Duše Richarda Pauknera, voláme tě do našeho shromáždění. Voláme tě, abys nám vyprávěla o svých starých i nových strastech, o svých starých i nových nadějích. Vzýváme tě, abys sestoupila do našeho kroužku a obcovala s námi v této chvíli pozdvižení mysli. Duše mého přítele Richarda, jsi zde? Duše soudce Pauknera, jsi již mezi námi? Ano, jsem tu mezi vámi. Jsem soudce Paukner, hříšník. Jsem ochoten říci vám, co vím o životě i o smrti. Jsem mrtev již 3 dny. Ptejte se. Jednou na Silvestr. Zajímalo by nás, kolik jste zanechal dluh. 19 800 korun. Jednou na Silvestr, bude to už takových 11 nebo 12 let, mi někdo sundal vývěsní tabuli, pevná obuv, a pověsil ji nad krám koňského řezníka. Jo, tu jsem přendal já. Pane soudce, vzhledem k tomu, že jste již mimo dosah světské spravedlnosti, se vás ptám. Před mnoha lety se k vám nastěhovala jistá Marie Kůnová, která pak najednou zmizela. To já pamatuju. Byl jsem účetnictva teprve krátce, možná si vzpomenete. Chtěl jsem dát překopat váš sklep, ale měl jste vliv. Nakonec mi v tom bylo zabráněno. Co se s ní stalo? Měl jste pravdu, zavraždil jsem ji kvůli zlatému šperku. Potřeboval jsem splatit jakýsi dluh. Přistihla mě, nedalo se nic jiného dělat. Věděl jsem, že nikdo nevydá rozkaz k domovní prohlídce, a zazdil jsem ji ve sklepě. Chodila ke mně pro rohlíky. Celou tu dobu jsem si myslel, že mi tu firmu přestěhovali kamarádi. A on to zatím byl soudce. Přátelé, dámy a pánové, myslím, že je na čase, abychom využili ochoty a mimořádné otevřenosti, s jakou duch soudce Pauknera odpovídá, a zeptali se na věci, které tak mučivě zajímají každého z nás. Předem předvídaje souhlas, dovoluji si váženému zesnulému předložit žádost, aby nám, pokud možno přesně a výstižně, vylíčil své zážitky od chvíle, kdy duše navždy opustila tělo. Vy chcete vědět, co posud nikdy žádný smrtelník nezvěděl?
střeste se. Pravím vám, střeste se. Střeste se. Totiž, milý kolego, nechceme stěžovat vaše postavení na věčnosti, dostatek již otřesené vaším hříšným životem, ke kterému jste se nám právě tak chválihodně přiznal. Doufám, že tato upřímnost bude nejvyšší mocností přijata jako zpověď, kterou vám náhle úmrtí nedovolilo vykonat. Zpověď. Zpověď. Zpověď hříšníka, který je jednou nohou v pekle. Pane kolego, vy jste byl vždycky hlupák a hlupákem zůstanete. Nechtějte znát, co se máte dozvědět, až přijde čas. Někdy je dobře nebýt zvědavý. Už mě nevolejte, leda byste chtěli dožít své životy v hrůze. S jedním z vás se zítra shledám na onom světě. Budu mu držet místo v pekelné vřavě. Bude příjemné vidět vedle sebe známou tvář. Kláro! Byl to zajisté jenom žert. U takového člověka možno očekávat nechutné žerty i po smrti. Ale ať už se stane cokoliv, přáteli, myslím, že to byla cenná schůzka. Tak, tak. Pan Rada má pravdu. Ať už se stane cokoliv. Doufám, že se takhle sejdeme i pozítří. Co? Aničko, co pak, že ještě nejste doma? Čekám na vás. Stalo se něco? Klára se mi zdála nějaká taková, nevím, jak bych to řekla. No, taky jsem si říkal, jestli bych neměl za ní jít. Ale ráno tam zajdu, spolehněte se. Teď už by to nebylo nejvhodnější. Ale zítra se u ní zastavím a pak hned zajdu k vám, abyste měla klid. Nezlobte se, ale nešel byste kousek se mnou? Rád, rád. Když se spokojíte se starým dětkem. Ale měl by tu čekat někdo mladší. Jste doma, slečno Kláro? Slečno Kláro? Včera ukázal čert. Jo? A Kláru potom v noci zatře zahroxil. A jak se přitom strašně smála. A čert, potouká se tu zběhu a všelijakých cizinců. Na ty by si měli četníci posvítit. Klára měla peněz a kolik tisíc prý. A jen tak po slavníku. To musela vidět samého satanáše. Sundejte ji. Thank you.
Pánové, ta žena nezemřela oběšením. Vražte se podívat, smyčka není dotažena. Já vám nerozumím, pane doktore. Toto je poloha, ve které zemřela. Na lůžku a v křečích. Do smyčky byla vložena až po smrti. Co tím chcete říci, pane doktore? Budu ji muset pitvat. A měli byste urychleně zavolat pana vyšetřujícího soudce. V tom je nějaká čertovina. Pane doktore, já nevím, jestli je vám známo, že Nebožka měla mimořádné mediální schopnosti. Občas jsme jich využívali v našem kroužku. Ano, slyšel jsem o něm. Včera jsme možná zašli příliš daleko. A toto, pane, to je pomsta pekel. Klára přišla domů, sledována zlou mocí. A všecko vykonala z jejího nátlaku. Rozsvítila lampičku, sundala šál, svlékla si plášť a oběsila si. Pane, tady není třeba lékaře a četníků, ale kněze. Nesmysl. Jste právník nebo nějaká... Dovolte, abych řekl, pane soudní rado, že pokládám za poněkud nepatřičné, že právě vy jste se nechal unést něčím tak absurdním. Ale, pane... Dokážu vám, že pravda je prostá a zcela pozemská. Jsem přesvědčen, že máme co dělat s vraždou, pánové. A pan vyšetřující soudce to bez pochyby potvrdí. Ta žena byla otrávena a ještě dnes večer vám řeknu, jakým jedem. No, podívejte se, jestli tu někde není použité nádobí. No, vida, tak tady je máte, ty vaše duchy. No, ale vkladní knížky tady jsou, prosím. No. Dobrý den, pánové. Dobrý den. No, podívejte se, prosím, pane vyšetřující soudce, vkladní knížky, prosím. V kuchyni je všechno nádobí čisté. Udělejte si venku pořádek. Vražda většinou po penězích. Pokud ovšem je to obyčejná vražda. Běžná není, v tom s vámi souhlasím. Nikdo neví, jestli pokladna nebyla polámaná už dávno. Ten měla včera večer na sobě. Ale kabát, kde... Zkuste ho najít. Ano. Možná ho odhodila cestou. Musela jít kolem hřbitova a jestli... No, byla ve velmi zvláštním rozpoložení. Nesmysl. Pane soudce, všechno nasvědčuje tomu, že tu byl použit jed, který působí až po několika hodinách. A někdo musel mít čas a trpělivost čekat, až jed začne působit, aby ji potom strčil do smyčky. Pro mne přichází v úvahu jediný člověk. Její bratr. Pane doktore, vždyť její bratr odejel v poledne do Prahy. A ona večer ještě byla mezi námi. Mohl se vrátit. Pro pořádek. Byl jsem svědkem, jak předevčírem odtud odcházel člověk, který sliboval slečně Kláře pomstu. Že jste se nezmínil dřív? Kdo to byl? Jistý pan ředitel Souček, tuším, z Náchoda. V hospodě si přisedl na partičku a byl velmi zvědav na mediální schopnosti slečny Kláry. Vy jste ho sem přivedl? Ano. A on tu slyšel něco, co se mu nelíbilo? Tak asi. No. Že by to byl důvod k vraždě? Nebyl. Uslyšte, Tulko, vy jste znal poměry mezi slečnou a bratrem. To byly všechny knížky jenom na její jméno? Ano. No, nejsou tu... Karlovy knížky měli oba stejně a
Klára opatrovala i ty jeho. No, vidím. A je po záhadě. Dejte jí převést do márnice, pitvu provedu tam. Já se poručím, pánové. Nakonec si vzal jenom to, co mu patřilo, kvůli tomu přece nepotřeboval vraždit. Pokud byla ochotná dát mu jeho díl dobrovolně. Na seanci přišla celá uplakaná, jako by se o krádeži dozvěděla až po jeho odjezdu. Doktor je rozumář, ale věřte mi, jsou věci mezi nebem a zemí. Je jich spousta, pane Rado. Ale podezírat ho, doufám, můžeme. Rozumím. Konec. Pane soudce, Karel se objevil ve svém pražském podnájmu dnes ráno. Kde teď? Byt neoznámil, že odjíždí. Vzal si pár věcí a vyrovnal, co byl dlužen. Takže peníze měl? Ano. Pan se zjistil, že vkladní knížky vybral po 8 hodině. Zatykač už je rozeslaný. Tak to byl Otrušík, pánové. Písemnou zprávu dostanete zítra. Tohle měla uvazené v pase na holém těle. To ještě nic nedokazuje. Nezapomeňte, že Otrušík je odjakživa jed sebevrahů. Pořád mu ještě chcete dělat advokáta? Ještě teď? Ne, jenom varuji před ukvapenými soudy. Zatím nikdo žádné neučinil, pánové. Omlouvám se, viděl jsem, že tu čekají zájemci o slyšení. Přiveďte prvního. Vy zůstaňte, Tulko. Má poklona, pánové. Dobrý večer. Pan František Zavřel. Tak, co jste nám přišel povědět, pane Zavřel? No, já... prosím, posaďte se. Děkuju. Já jenom... Ano. Že jsem jel včera do Prahy poledním vlakem, jakým jel i ten Karel Sněhura. A vy jste ho viděl v tom vlaku? No tak ve vlaku přímo ne, ale viděl jsem ho tady na zastávce. A potom v Praze. On měl na sobě tmavé šaty, v klopě nějakou červenou květinu a kufr. My jsme si dávali tak dlouho přednost ve dveřích, až jsme se srazili. Počkejte, mohl byste to přisáhnout před soudem? No, přirozeně. Totiž, abyste mi dobře rozuměl, pane Zavřel. Zatím, bohužel, všechno nasvědčuje tomu, že se mýlíte. Vy znáte Sněhuru dobře? No tak, nikdo nás nepředstavil, takže se vlastně neznáme, ale pár slov jsme spolu prohodili, když jsme se tu jednou nebo dvakrát potkali. Tak vám děkuju, že jste se obtěžoval. Fronta, že jo? Má poklona. Poklona, pane. Sedláček. Telegram do Prahy zjistit, co je to zač. Zotavuje se tu z nemoci, pokud vím. Doufám, že to není něco s hlavou. Já jsem měl včera, jak zemřela slečna Klára, službu. Ano, poslouchám. A viděl jsem, jak nějaký muž v tmavých šatech a bez klobouku, s balíkem v ruce, naskakoval na poslední chvíli do pražského rychlíku. Do tváře jste mu neviděl? To ne, byla tma, jenom se kolem mě mihnul. Ale něco jste přece vidět musel, ne? Vzpomínejte, byl malý, velký, hubený, tlustý, byl to mladý člověk nebo byl starý? V kolik odjíždí ten vlak? No přece ve 22:25. Seance skončila v 10. Klára mohla dojít domů až tak po 10:30. A ten člověk naskakoval do vlaku v 10:25. Tak mi sakra řekněte, co byste dělal na mém místě. To přece víte. Nechal bych jí v klidu pohřbít a modlil se za ní. Protože se nestala obětí obyčejného vraha. Tak to ne.
Nějakému darebákovi moc lichotil, kdybych si myslel, že je něco víc než obyčejný vrah. Ta věc je jasná. Máte svědka, že Karel nastoupil do vlaku v poledne a dojel v něm až do Prahy. Jenomže vy ho ignorujete, protože jste se rozhodl, že vrahem je Karel a to je... Pozor na Zečtůlka. Ptal jste se, co si myslím, já vám to říkám. Vyšetřování to jsou fakta a ta se obvykle nerýmují s předpojatostí. Když už mluvíte o předpojatosti, máte na mysli moji, nebo tu svou? Já vás prosím, abyste se mě už nikdy na radu neptal. Tulko, člověče, neblázněte. Až tady budu 40 let jako vy, taky nebudu potřebovat nápovědu. No tak, mějte rozum. Přece víte, jak si vás vážím. Děkuji, četníku. Máte u mě cigaretu? Jen co budu moci dojít do trafiky. Sedněte si. Víte, proč jste tady? Slyšel jsem, z čeho jsem obviňován. Dovolte, abych řekl, že to je urážlivé a absurdní. Existuje řada svědků, kteří mě viděli nastupovat do poledního vlaku. Jenomže já věřím, pane Sněhuro, že objevím způsob, jakým jste se dokázal vrátit. Zavraždit svoji sestru a stihnout vlak ve 22:25. Ale ještě jste ho neobjevil, víte, že ne? Kdybyste dala laskavě přinést věci, které mě byly zabaveny, najdete... Jestli myslíte peníze, tak těch vám moc nezbylo. Ano, jistě. Na některé věci mám prostě talent. Chtěl jsem si ještě pár dnů užít, než mě spoukne fronta, že? Nechtěl jste se jí spíš vyhnout? Pokud vím, zatkli vás u bavorských hranic. Ujišťuji vás, že vím, co je má povinnost. Takže vy nepopíráte, že jste vyloupil pokladnu své sestry? Ale jistě, že ne. S tím rozdílem, že jsem ji nevyloupil, ale otevřel, že to nebyla pokladna mé sestry, ale naše společná a že jsem nic neukradl. Pouze jsem si vzal tu část dědictví, která mě patřila. Víc ani krejcar. Tak proč vám ji otevřela sama, když to bylo tak nevinné, jak říkáte? Byla prostě taková. Nakonec se každý rád vyhne hádkám a scénám, že? A těch jsem si s drahou sestrou užil víc než dost. V žádném případě ale nevěřím, že by si kvůli polámané pokladně sáhla na život. Jenomže když to neudělala sama, tak to musel udělat někdo jiný. Pevně doufám, že ho dopadnete. Ten pan ředitel například opouštěl Kláru velmi rozezlen a vyhrožoval jí opravdu nepěkně. Vaše sestra byla otrávena, pane Sněhuro. A do oprátky byla vložena už mrtvá. Myslíte si, že by to ten pan ředitel Souček vůbec technicky dokázal? Snad abyste se ho zeptali, ne? Kdybyste dovolil, pane Rado, kromě peněz mě byla odebrána i pohlednice. Je na ní 20 podpisů mých přátel a kolegů a datum, račte se podívat. Napsali mi ji na památku. To znamená, že když jsem ten večer seděl v Praze v pivovaru u Tomáše až do rána, tak jsem asi nemohl být tady a trávit svou sestru, jak stále věříte. Tomu se říká alibi, nemám pravdu. No tak alibi to bude, až si každé svědectví a každý podpis na té vaší pohlednici nechám ověřit. Výborně. Jste skutečně člověk na svém místě. Monarchie na vás může být hrdá. Ačkoliv počkat. Pane Rado, vy zdržujete můj odjezd na frontu. Uvědomte si to laskavě a srovnejte si to se svým svědomím. Jinak doufám, že tu máte čisto. Mezi námi řečeno, nesnáším hmyz.
Dobrý večer, pane soudní rado. Dal jste mě přečíst tu vaši zprávu. Děkuji vám. Vyplývá z ní, že nemáte důvod držet Karla dál ve vazbě. Mě jeho alibi zcela přesvědčilo. Je nejvyšší čas případ uzavřít. Pane soudní rado. Ano? Jde mi ještě pár dní. Možná, že mu nakonec půjdu sám s kyticí v ruce otevřít celu, ale... Už aby to bylo. Za chvíli tady budeme problázni. Zaskočili ke kováři, co? Ale toho si asi netroufnete probudit uprostřed noci pro nic a za nic, víte, že ne? Tak pro nic a nic bych vás nebudil, pane Sněhuro. Dostal jsem zprávu, že jste mi nelhal, když jste mluvil o setkání s přáteli ve svatotomášském pivovaru. Ale vaši přátelé zklamali, pane Sněhuro. Všichni do jednoho vypověděli, že jste mezi ně sice přišel, ale až po půlnoci. V době, kdy už vás vlastně nikdo ani nečekal. A to je jako všechno? No, já myslím, že to stačí. Vlak ve 22.25 je totiž v Praze přesně o půlnoci. Ale já přece odjel už v poledne. Procházel jsem se po Praze, loučil jsem se s oblíbenými místy. Hradčany, Karlův most, Staré... Ale ne, s ničím jste se neloučil. Je mi z vás slanic, pane. Vy jste se vrátil. Vrátil jste se domů, pověsil jste sestru do oprátky. A do Prahy jste odjel až večer. Můžete z toho dokázat jediné slovo? Jak jsem se vrátil domů? Na koni? Pěšky? Na křídlech jako Ikaros? A nezapomeňte, sestra byla živá ještě v 10 hodin. Když si tak zakládáte na svědcích, tady jich máte taky pár a ne ledajakých. Pan Tulka, bývalý četník například, nebo vdova po hejtmanovi paní Sluková. V můj prospěch svědčí i váš předchůdce na tamhle té židli. Pan soudní rada Munk. Sedláček. Odvést. Moment. Já mám ještě jednoho svědka. Potkali jsme se ten den hned dvakrát. Nejdřív tady na zastávce a podruhé v Praze. No ano, je to nějaký úředník z Prahy, či co je tu nazotavené. Zavřel. Pan Zavřel, dejte ho okamžitě zavolat. Přeji si, abych s ním byl i hned konfrontován. Nezapomeňte, Zavřel, pan Zavřel, dejte ho okamžitě zavolat. Děvenko, slyšel jsem, že jste nemocná. Vůbec prý nevycházíte. Necítila jsem se dobře. Já se popravdě také lidem raději vyhnu. Když máš žal, o posměch se nestarej, prosím. Přicházím o radu. Samozřejmě. Nechcete si odložit? Venku pak prochladnete. Ne, děkuji. Tak co pak? Co pak jste mi přišla povědět?
A já se rozloučím, jistě si budete rozumět i beze mě. Zůstaňte, prosím vás. Musím si zvyknout, že to přestane být tajemstvím. Při naší poslední seanci tady. Ten večer nepřišla Klára. Dítě, co to povídáte? S kým bychom tu po celou dobu rozmlouvali, když ne s nebohou Klárou? S Karlem. Byl to Karel, který se za Kláru vydával. Aničko, probůh, víte vůbec, co říkáte? Vím. A nejsem ani nemocná, ani bláznivá. Ačkoliv se nikdy divím, že jsem se nezbláznila. A proč myslíte, že to nebyla Klára? Vy jste ho poznala hned ten večer? Jak se zasmál, tak jsem poznala, že to není Klára. Znám ten smích dobře. Stokrát mi rval uši i srdce. Dítě, proč jste nám to neřekla dřív? Čeho všeho jste nás mohla ušetřit? Vy jste mi to chtěla říct. Proto jste na mě venku čekala. Byli jsme jako slepí. Chtěli jsme věřit, tak jsme věřili. Musím se přiznat, že mě oklamal. Nás všechny. Pane strážmistře, já vám oznamuji, že s okamžitou platností rozpouštím náš kroužek. Moje víra utrpěla ránu, z které se sotva kdy vzpamatuje. Myslím, pane Rado, že nám nic jiného nezbývá. No to jsem zvědav, co ten ptáček zaspívá, až mu to řeknete hezky zpříma do očí. Prosím vás, ne. Já ho nechci vidět. Já čekám jeho dítě. Prosím, posaďte se. Tak se vás ke mně přivádí, vážená paní. Výčitky svědomí, pane Rado. Nesu vinu, s kterou nedokážu žít. Prosím, poslouchat. Tu noc, kdy byl zabit můj manžel, jsem nebyla sama. A také smrtelný výstřel jsem nevypálila já. Teď bych se vás měl samozřejmě zeptat, kdo byl s vámi, ale... Uvážila jste to dobře. Ta tragická událost je prakticky uzavřena. Pro veřejnost je to sice politováníhodná, ale svým způsobem pochopitelná nešťastná náhoda. Paní Průšová, jak vám mluvím, naprosto soukromně. Uvědomujete si, jakou smršť hněvu a opovržení na sebe voláte? Bude to jenom spravedlivé, pane. Povinně musí přijít trest. Byla jsem vychována, abych tomu věřila. Potom snad budu moci zase spát. Pochybuji, že v tomhle městě. Teď nemohu spát nikde. Potom snad... Možná, že jste měla zajít dřív za knězem, než za právníkem. Šla jsem na správné místo, pane Rado. Prosím, jak si přejete. Kdo byl ten člověk? Karel Sněhura, pane. Proboha ženská. Proč jste nepřišla hned? Co na to mám říct, pane Rado? Když to tvrdí tak krásná dáma... Nemusím vám, doufám, říkat, jak snadné je všechno popřít.
Stojí tu proti sobě dva protichůdné výroky, oba bez důkazů. Snadno bych mohl říci, že prohlášení slečny Anny je pouhou mstou za to, že se stane svobodnou matkou. Protože já se ženit nehodlám a teď konec konců taky nemohu. Děkuji vám, slečno. Promiňte. No prosím, teď se vyjádřete k svědectví paní Průšové. No když na tom trváte, je to přece tak jednoduché. Žena, která hledá útěchu, když svého muže považuje za mrtvého, notabene ve válce, takových jsou přece tisíce. Ale zabít vlastní rukou zmrzačeného chudáka, když mám přitom v posteli milence, to už je horší, to už se musí na někoho hodit. A tu přirozeně přijde nejlépe vhod člověk, který je ztracen tak jako tak. Nikoho nelze oběsit dvakrát, nemám pravdu, miláčku? Děkuji vám, paní Průšová. Prosím. Teď si ale představte ten malér, že by si jako spoluviníka vybrala někoho jiného. Já jsem totiž ani zdaleka nebyl její jediný utěšitel. Kdyby si, dejme tomu, vybrala vás. Co si to dovolíte, člověk? Klid. Nechtěl jsem se vás dotknout. Jen vám předvádím, že slova jsou jen... Slova. Bez důkazů jsou jako... Poznáváte? No, mohl by patřit sestře. Nosila vždycky nemožné hádry. Jak jste se zbavil toho pláště? Já? Odpusťte, ale já nevím, o čem mluvíte. Když jste se vydával za sestru, tak jste musel mít její oblečení, ne? To je vaše úvaha, nikoli moje. Podívejte, pane Sněhuro. Ten plášť jsme našli tady v tom rybníku. Tím rybníkem protéká potok, který křižuje trať tady. Kdyby někdo vyhodil plášť z vlaku tady v tom místě, tak se mohl klidně potokem dostat až sem. Mohl? Co mám na to říct? Ale co s tím máme já společného? Všechno, pane. A já věřím, že vám to dokážu. Prosím. No, konečně! Nože, pane svědku? Poznáváte ho? Ať se otočí. Ještě? Pane Rado, poznávám toho mladíka. Viděl jsem ho vystupovat z poledního vlaku na pražském nádraží. Pane Zavřel, jste si tím naprosto jistý? Naprosto. Takže jste ochoten to odpřísáhnout před soudem? Přirozeně. Kolik svědků budete ještě potřebovat? Odvést! No prosím, pane Zavřel. Sepíšeme protokol. Jo, tak to jo. Vstupte. Dobrý večer, pane Redo. Dobrý večer. Neříká se mi to lehce, pane Redo, ale nemám důvod držet Sněhuru dál ve vazbě. Ale to je nesmysl. Myslel jsem, že budete potěšen. Já? Ten chlap to udělal a vy ho musíte dostat. Já už ho nedostanu, pane Redo. Takhle mi proklous mezi prsty.
Dal bych krk za to, že ten Zavřel, který mu prokazuje alibi, byl, že jako když tiskne, ale... Promiňte, že se ptám, pane Rado. Mohu vědět, co změnilo váš názor na celou tu věc? Podezíral jsem vás ze zaslepenosti. Odpusťte mi to. Nakonec tím největším slepcem jsem byl já sám. Je to strašné. Strašné. Tolik klesnout ve vlastních očích a nemít už čas postavit se znovu na nohy. Dovolil jsem si vás zavolat. Sněhura oznámil, že chce něco sdělit, tak jsem myslel, že budete chtít být přitom. Poslední dějství frašky. Ale máte pravdu. Tenhle kalich hořkostí musím vypít až do dna. Uvidíte, že nakonec bude žádat veřejnou omluvu. Drzí je na to dost. No tak, zatím si nechal poslat pro doutníky a pro koňak, jinak, že jak si... Neměl jste to připustit? Já vím, je to mimořádná situace, ale přece jenom, co jiného můžete čekat od ničemi, než nějakou další ničemnost. Vstupte. Ve vinárně už měli zavřeno, musel jsem zadat. To je v pořádku. Ne... Přivejte ho. Pánové, jste profesionálové, takže dobře víte, že s alibi, jaké mě prokázal přítel Zavřel, bych mohl zapírat do konce života. Přítel? Takže žádná povrchní známost? Počkejte, Sněhuro, chcete říct, že ten člověk lhal? Samozřejmě, že lhal. Zavřel je hráč, karbaník, který by za karty dal duši. Prohrál už všechno, otcovu živnost, dědictví, věno své ženy. Věděl jsem, že pro pár stovek odpřísáhne, co budu chtít. Člověče, víte, že jste měl být ráno propuštěn. Udělal byste chybu. Právě proto vám to říkám až teď. Byste pro Boha nemyslel, že jste vyhrál. Ty výslechy uprostřed noci. I idiotské otázky pořád dokola, ta naivní představa, že se nakonec podřeknu jako nějaký pitomec. Už mě to otravuje, pánové. Nevyhrál jste. To mějte laskavě na paměti. Co dělám, dělám ze svobodného rozhodnutí. Ale proč? Proč? Člověk se vždycky touží pochlubit. S tím by se mělo mnohem, mnohem víc počítat. Žádné umělecké dílo není dovršeno, pokud nebylo svěřeno kritice. S tím invalidou, který se vrátil tak nevhod, to byla skutečně smůla. A taky poslední poput, abych konečně udělal, nač jsem myslel už dávno. No to jest, abych se zbavil Kláry. Takže i smrt toho chudáka... Nepřál jsem si, aby na mě ulpěl jen ten zločin z nešikovnosti. Člověk se chce předvést. A když jednou propadl jako diletant a bezmála zbabělec. Pochopte, podruhé touží oslnit. Oslnit? Mluvte k věci. Všichni víte, že Klára mě držela zkrátka a pokud šlo o peníze. Seděla na nich, jako kdyby jí všecky patřili. Celkem jsem se s tím smířil, ale povolávací rozkaz a nehoda s tím invalidou změnili a uspíšili situaci. Chtěl jsem se dostat do ciziny. Daleko do ciziny. Až za moře.
A to bez peněz nešlo. Jed jsem jí dal do jídla už při obědě. Věděl jsem, že začne účinkovat až za několik hodin. Polévka se jí zdála divná, ale vlít jí to ne. To by byla škoda. To radši chcípne. Vyprovodila mě na nádraží. Já nastoupil do vlaku a jak jste správně předpokládal, v zatáčce za nádražím jsem vyskočil. Kufr mě do Prahy odvezl kamarád. Takové to látko, kterému jsem nablíkoval, že tu mám ještě nějaké tajné milostné zdržení. Dal jsem mu ho i s květinou, kterou jsem dostal od Aničky. Doma jsem byl dřív než Klára. Chtěl jsem si vzít svoje peníze, než se vrátí, protože jsem věděl, že to už jete začne účinkovat každou chvíli a nechtěl jsem být rušen. Strašné. Odporné. Takový cynismus. Člověče, pro vás je každý trest málo. Ale prosím vás, házíte mi písek do očí samými vznešenými slovy a city. Je to všechno pokrytectví. Ve Francii byl použit plyn. Tisíce lidí osleplo a nikdo neví, kolik vojáků má plíce prožrané chlorem. Co je proti tomu jedna zlá, lakotná, stará pana? Vykládejte nám, že byste se nedokázal dohovořit s vlastní sestrou. Myslíte, že jsem to neskoušel, že jsem před ní stokrát neklečel? Ale to byste spíš uprosil sochu. Nenáviděl jsem ji. Nechce se mi to vysvětlovat, ale nikdy je vina oběť víc než vrah. Večer před seancí už byla mrtvá. Pro vás se Smyčkou jsem měl nachystaný. Lampičku jsem rozsvítil, aby vznikl dojem, že večer přišla domů, než si její duši odnesl čert. Spoléhal jsem na hrůzu, jakou vzbudí ta bizární mrtvola. Počítal jsem s tím, že to budete vyšetřovat ještě vy, pane soudní rado. Že v úžasu ustrnete nad další záhadou posmrtného života. Řeknu vám, stálo to za to. Výstup ducha soudce Pauknera byl zážitek téměř za všechny peníze. Klára uměla skvěle, skvěle napodobovat hlasy. To byla jediná věc, kterou jsem se od ní naučil. Duše soudce Pauknera, jsi již mezi námi? Víte, co bylo na celé věci nejtěžší? Vydržet, abych se nesmál. Vražda mě zajímala. Byl to taky trošku experiment. Zkouška logiky a nervů. Jak chcete. Jsem se sebou spokojen. Svědka, který vám prokazuje alibi. Mohl jste vyjít jako svobodný člověk. Jestli si myslíte, že svou výpověď pravý čas odvoláte... Nic neodvolám, nebojte se. Hus a já neodvoláváme. Vyšel bych jako svobodný člověk. Dobře, ale kam? Rovnou do Marškumpanie na frontu a tam se mi ani trošku nechce. Paragrafům jsem sice moc nedal, ale s oprátkou nepočítám. Dostanu nějakých 10,
15 let. Je mi 20, umím se dobře chovat. Když si dám záležet, do 30 budu venku. S oběma nohama a s oběma rukama, když dovolíte. A v těle jenom kosti a co tam má být a žádné olovo nebo železo navíc. Za to mě těch pár let stojí. Karel Sněhura byl krajským soudem shledán vinným a odsouzen k doživotnímu žaláři. Jak se vyprávělo, choval se klidně. Čas strávil četbou a psaním, které mu dovolili, a prací, kterou mu přikázali. Spoluvězni pohrdal. Usínal časně a spal klidně.